Pěkný nedělní večer vám přeji. To koukáte. Ano, jsem tu zase. Tenhle týden vám opravdu nechci nechat pokoji ani ten poslední den a rozhodl jsem se vám, že vám zpříjemním nedělní večer a to tady s mojí oblíbenou hrou Middle Earth Shadow of War. Proč jsem si ji vybral? Je to z toho důvodu, že vyšlo rozšíření tady ten týden Blade of Galadriel a já jsem si říkal, že je věčná škoda, že se mi to rozšíření už nevešlo do našeho klasického týdne, kdy vlastně vysíláme většinou ve všední dny pondělí a čtvrtek, bohužel jsme to tam minulý týden nikam nenacpali, moje velká chyba, tak jsem se rozhodl, že je škoda to nechávat na jindy, přece jenom víte, co se říká, nic není starší než včerejší zprávy a jelikož příští týden budou další zajímavé hry, tak už by se mi to tam nevněsnadalo už asi vůbec, tak se na Blade of Galadriel podíváme dneska. Každopádně vítejte teda u dnešního streamu, já jsem chaos.cz nebo taky Lukáš. Vítám vás tady, chat je otevřený, já jsem otevřený vám, takže se ptejte, na co budete chtít, rád vám odpovím. Dneska tu jsem úplně sám, nemám tu ani našeho admina, ani naší umělou inteligenci Ingrid, takže si všechno zastanu sám a my můžeme jít pomalu na to, protože není kam pospíchat sice, ale není ani na co čekat. Vy, co jste náhodou nehráli, a už zdravím do chatu, kedy se, ahoj. Vy, co jste náhodou nehráli Middle Earth, tak tady ta středozem není žádná strategie, je to spíš, jak to říct, akční RPGčko. Navazuje to přímo na jedničku, na Shadow of Mordor, kde jste hráli za Taliona, který se za Taliona a za Celebrimbora, protože jsou jeden a druhej. Vysvětlovat vám teď celý příběh, to by bylo na strašně dlouho, takže to radši necháme bejt. A hlavně bych vám to taky vyspoileroval. A myslím si, že to je škoda, abych tady vykecával úplně všechno. Každopádně si povíme, o čem je tady to rozšíření, teda aspoň zběžně, kolikátý je, jestli nějaký ještě budou a tak celkově. Zdravím do chatu, Maladava. A nebo určitě se nudit nebudeš. Buď mi to nepůjde a budeš se bavit na tom, jak mi to jde strašně blbě, anebo mi to půjde a budeš se bavit u skvělýho hraní. Každopádně, příběhový rozšíření pro Shadow of War mají být dvě. Tohle je to první, Chapel Galadriel, jak by se to jmenovalo v češtině, vypráví příběh Eltariel, ze kterou jste se usetkali v základní hře, tam plní funkci vedlejší postavy, pomáhá tam Talionovi při řešení některých problémů. A jelikož je to evidentně podle autorů zajímavá postava, tak se teď s ní setkáváme i tady v tom rozšíření. Nicméně, jak teď můžete vidět, tady se to odehrává po základní hře, takže jestli máte chuť si tady to zahrát ještě před ní, tak to moc nedoporučuju, protože tady můžete vidět Eltariel, to je blbý jméno, tyvada, to mi dneska nepůjde přes hubu, tak se předem omlouvám. Tady můžete prostě tady tu švarnou děvu vidět v doprovodu Celebrimbora, takže už vlastně je to jakoby po událostech základní hry, kdy už se vlastně jakoby rozešli, šli si po svým a Eltariel se spojila se Celebrimborem, aby se zbavili tady ty hnusoty hnusný teďkon, která jí tady ufikla pár prstů. Nicméně, jak vidíte, celý se to zmrvilo, nepovedlo se to, ona přišla o prsten, Celebrimbor a myslím si, že tady ten Dark Lord, jestli to byl on, pokud ne, tak něž tak opravte, se teďkon stali jedním a Eltariel má šanci tady od Galadriel jakoby se vrátit a napravit ty svoje činy, respektive ten svůj neúspěch. Jenže nepůjde přímo po Dark Lordovi, ale Galadriel jí pošle, aby lovila Nazguly. Kdo trošku znáte ten příběh, který té série Middle Earth, tak víte, že vlastně Talion, hlavní hrdina prvního a druhého dílu, se vlastně později stane Nazgulem taky. Takže je tady velký příslib toho, že ačkoliv teda si ty dva pomáhali v základní hře, tak tady v tom rozšíření se zdá, že Eltariel půjde Talionovi po krku.
Takže o tom by Finál teda mělo být tady to rozšíření, že tam budeme teda lovit, samozřejmě budou tam nový komba, budou tam, ježišmarja, jsou tam nový, jak se tomu nedává, jsou tam nový orci, jsou tam nový skiny, můžete pak za Eltariel hrát místo Taliona i v hlavní příběhové části a tak dále a tak dále. Každopádně je to hratelný, aniž byste dohráli základní hru, jo, takže pokud máte, dejme tomu, Season Pass, nebo jste si kupovali tu kompletní edici, tak si můžete tady to zahrát, aniž byste dohráli základní hru. Jinak děkuju, Maladave, že se bavíš u našich streamů. Mi přijde vtipný, že jsi napsala ve svém věku, tak jako já bych taky nevěřil, že ve 30 letech začnu streamovat, když tam vidím samý puberťáky většinou a z mladý lidi, ale tak co, člověk se toho nemá bát a mě to baví hrát, vás to baví na to koukat, tak proč ne? Jaj, to jsou ošklivý prsty. Každopádně hra vyšla i s podporou Xbox One X, já hraju na původním Xboxu ještě pořád stále, takže kdyby to místama nebylo úplně fajný a hezký, tak je to tím, že hraju na původním Xboxu, který už bohužel v dnešní době nikoho nenatchne. Taky jsem přemýšlel nad tím, že bychom si to zahrali na počítači, na kterým to dávám s přehledem na maximum, nicméně přece jenom jsme X-ko. Jsme Xbox web, tak sem nebudu cpát počítač, i když tady to, pozor, pokud si koupíte tuhle tu hru digitálně, tak má forma funkci Xbox Play Anywhere a jestliže máte herní PC nebo nějaký, který vám to utáhne v lepší kvalitě než třeba na Xboxu, můžete toho využít a můžete to hrát i na počítači, funguje tam všechno, jsou tam savey, jo, takže prostě si to můžete rozehrát na Xboxu, pak si sednout k počítači, hrát si zase chvíli tam, budete mít vždycky aktuální tu část, kde jste skončili. Já takhle ku příkladu hraju Forza Horizon 3, chvilku tam, chvilku tam a nemůžu si na to stěžovat. Výborný. Jo, tady vidíte, že kdybyste náhodou předtím nic tam nehráli, tak vám tady i máte tady i malý tutoriál těch nových funkcí jejich. Tak co? Čuměj na to, jak... Ano. A? Jo, ono je to jenom oslepí. Aha, tak to já jsem myslel jako, že je to přímo jako zabije. No, dobře, no, jsem byl až moc naivní. Ano, tady vám to ukáže, ano, když máte dobito, dáte X a jasně, my to víme. To jsou de facto podobný komba, jako byly v té základní hře, akorát, že vlastně jakoby, teda ovládání je stejný, ty komba jsou samozřejmě jiný. Dobře, tak, fajn. Je Maladava, píše, že je mu 39, no jo, tak to seš čeče starý pardál, ale tak co? Hraní dneska není o tom, kolik je komu let, ale jak to koho baví, takže co? Jinak všude v materiálech se píše, že Eltariel, sakra, tyvado. Bych se měl vrátit zpátky do školy, tyvado. Že Eltariel je asasinka. Všude jí tak teda prezentujou vývojáři, mně to přijde docela vtipný, protože když jí vy tady vidíte, jak tady ho psá po těch zdech a de facto jí žádná překážka není cizí, ještě k tomu, jak vypadá s tou kápí, tak nevíte, jestli Monolith vykradli Ubisoft a vzali jim jejich nápad, anebo jestli prostě jenom se jim to tak nějak teďkon hodilo do toho univerza, každopádně ať je to, co je to, chvilku si můžete myslet, no, že hrajete Assassina, chvilku třeba Shadow of War. A pokud vám třeba aktuálně nesedí teda Egypt, který je teda jinak mezi námi naprosto výtečný v Assassinovi, tak se můžete vydat do Středozemě, i když teda značně upravený. Přece jenom v Monolithu si tam haldu věcí upravili trochu podle svých a nejsem si jistý, že to úplně dětský fanoušci zkousli tak, jak to je podaný, takže musíte to brát s rezervou, že tady úplně se nerecituje Tolkien úplně přesně, jo. Bohužel, nebo těžko říct, jestli bohužel nebo bohu dík, ale je to akční hra, takže je prostě halda věcí upravených tak, aby to vyhovovalo tomu, že prostě chodíte, sekáte, krouháte a o tom tady to de facto je. Jinak lokace by tady měly být taky nějaký nový, zatím teda jsme v těch starých. Aha. A tak. Je to akční hra, tak co by to bylo za akci, kdybychom to tady nepokropili. Pořádně. Jinak vidíte, že vlastně i ten krycí systém je takovej dost podobný z Assassinu, aspoň teda těch starších, upřímně toho novýho jsem nehrál, tak nevím. Ale že prostě jakoby to krytí, když to správně vyčapete, tak de facto to tady kropíte jak Anka řídících. Tak.
Tak, pojď. A to se mi teď nepovedlo vykrejt. Škoda. Samozřejmě taky můžete jim taky dávat exekuce, jo, to jsou ty finish likvidačky, který si teď už upřímně nepamatuju, čím se dělají, protože jsem zase tu hru oprášil fakt jenom v rámci tohodle rozšíření, ale já se na to vzpomenu, ono to přijde. Ono stejně nemáte moc čas dávat ty finishovky, jo, už to vím, už jo. Pravá spoušť a X-ko, klasika. Jau, jo. Tak si vás trochu oslepíme. Co vy teď na to? Jo, to je dobrý, oni když jsou pod tím světlem, tak jsou úplně. Tak. Ta jo, tak hele, víš co, malá dava, jestli teda ti teda můžu týkat, když jsem o nějaký ten pátek mladší. Já si myslím, že za prvý podle průzkumu je Xbox pro ty, Xbox pro ty starší hráče. Jo, prej průměrný věk by měl být někde kolem 30. A za druhý, já si myslím, že jsou třeba i manželky a přítelkyně radši, když jim druhá polovička doma radši dřepí večer u hry, než aby si někde ožírala hubu v putice. Jinak jsem zapomněl říct, že zase tohleto je zase hra, na kterou by teda se neměl nikdo dívat, komu není ještě 18, protože se tady teda zase seká všechno, co přijde komu pod ruku, ale zase ona tu není vidět moc krev, takže budeme dělat, že z nich lítá třeba ketchup, nebo já nevím, nebo ropa třeba, tak takový tmavý tady. Jinak ano, koukám, že má šípy, to je všechno při starým, žádný velký deal. Jo, tohle mám rád, tohle se mi líbí. Počkej, já je chci oslepit. Co blbneš? Holka, neblbni. Ne, počkej, teď umřeš. Máš málo života. Nech je bejt. Ježíši Maria, to je situace. Teď bych potřeboval někoho. No, tak na ně to tak teda funguje, na tady ty Tivado, to jo teda. Mám pocit, že dostanu brzo asi na budku. Jsem podcenil životy. Já si poradím. Toho boda nebude, aby švarná děva z boje utíkala. Jo, ty bys mi chtěl trefit, jo, ty. Hade. Není nad pořádnou hetku lukem a šípem. Ještě kdyby se mi teda tam ten pitomec nekryl. Jinak tohle je náplň asi tak 90% herního obsahu, jo, prostě. Někoho potkáte a jdete si ho pokropit pěkně. A těm se nechce tady těm. Když máte ty... Ajajajajaj, teďkon to budu muset vychytat, teď to budu muset vychytat. Jo, já vím. Jo, tohle je taková poslední záchrana předtím, než skončíte na pitevním stole. V uvozovkách teda samozřejmě tu žádné není. Tak. By jeden nevěřil, jak se šípy hodí, panečku. Dneska je má teda sice každá druhá hra pomalu. Sakra. Člověk jak je zvyklý vždycky dávat ty vado, ten Y na to, aby to vykryl. Tak potom má problémy s tím. Jo, ono to funguje i jako tlakovka. Aha. Já s tím nemusím nutně je sundat. No víš jo, ty vado. Klasika, ty vado, já ho netrefím z dvou tarometrů, nebo ze třech. Jo, tebe už jsem trefil. Jo, jinak tady ty věci, které vidíte, že třeba vystřelím šíp a přesunu se k němu, tak to umí i Talion v základní hře. Pěkný, dobrý. Jinak jsem to asi zakecal, tohle je teda první příběhový rozšíření. A Dandyho máme na chatu, zdravím. A to mě těší, že se k nám taky připojil Dandy. On má teďkon dovolenou, chudák. On se k nám připoje od někud, ty vado, z jihu, z krásného slunného jihu, od někud z Tyrol, z Alp. To mě těší.
Jo, tady to vidíte, tady už je Talion. To jsme teda trochu teda přeskočili. Pim. Jo, holka, tady to nebude tak lehký. Nicméně bych si měl teda konečně dokecat ty rozšíření. Tvůrci rozdělili ty rozšíření na placený a neplacený. V rámci neplacených vycházejí různý ty, jak se tomu nadává, různý ty kmeny, aspoň ty základní. V rámci rozšíření placeného potom vycházejí různý režimy. Sakra, tohle to bude těžký voříšek. Počkej, neblbni! Nebímej! Já jsem kaput, pomoc. To bylo rychlý. Každopádně v rámci teda těch... V rámci těch placených rozšíření tam byly nějaký... Ježišmarja, nějaký ty velký skupiny těch nepřátel a takový ty věci, které nenutně potřebujete ke hře. Dá se říct, že jakoby tady to je první takovýto rozšíření, kvůli kterému se vyplatí mít tu sezónní vstupenku, mít tu permici. A tady potom ještě potom přijde jedno rozšíření, který se má věnovat tomu ještě jednomu pomocníkovi, který samozřejmě nevím, jak se jmenuje, ale je takovej lehce snědej, když to řeknu tak, aby se nikdo neurazil. Dost jsem četl na internetu jakoby stěžování si na to, že vybrali jakoby takovou jak to říct, moderně založenou dvojici na ty rozšíření, že tam třeba nevybrali zase, já nevím, chlapa, nebo já nevím, třeba, že nehrajete za jak se jmenuje ten? Ježišmarja. Furt hledáte, no Miláška, kurňa drá, teď si nemůžu to rozpomenout, tak se to jmenuje. Smeagol. Že nemůžete hrát třeba za něj, jo? Tak on je to takový genderově dost takový, jakoby vyvážený to. Ty rozšíření, jo. Takže tam máte ženskou a v druhém rozšíření budete mít Afroameričana, ne? A nebo černocha. To aby se asi nikdo neurazil. Jo, už vím, jak se jmenuje. Gloom, sakra, tyvado. Jak já můžu zapomenout to na Glooma, tyvado. Gloom. Zrovna jako za toho bych si třeba zahrál taky. Přímě nevím, jestli je úplně nejlepší dávat na rozšíření postavy, který de facto ne, že jsou stejný jako ten hlavní hrdina, to zase ne, ale jakoby, když si to vemete, tak vám do té hry teoreticky nepřinesou jakoby nic novýho. Jo, budete mít další kousek příběhu, dejme tomu teda, ona má jiný zbraně, ovládání je podobný, vlastně komba se taky moc nelišej, takže... Nevím, jestli je to úplně nejlepší, ale tak budiš, no. Oni ne, vždycky jsou ty rozšíření, že prostě je chcete, nebo že by vám do té hry dali úplně něco novýho. Je taky otázka, jestli prostě by to lidi chtěli. Oni si taky dost lidi stěžovali, že třeba je Shadow of War de facto úplně stejný, jako byl Shadow of Mordor. Na jednu stranu, mně se líbil Mordor, takže jako já jsem byl spokojený, že je to de facto jedno a to samý, nebo pokračování. Neměl jsem s tím sebevětší problém. Kamarády, začínám tě mít plný zuby. Ten nejde, on je moc těžkej, ty vado. A teda ona mě přijde strašně pomalá, ty vado, normálně. Než někam uhne, ty vado, než něco udělá. Sakra, tam nechoď. Jo. A zjistil jsem, že ta kamera mě štvala tenkrát a štve mě i teďkon. Jinak hra to není zase tak stará, jo. Vyšla, já nevím, září, říjen, tak nějak myslím. No,
Jo, Maladava, klidně můžu, tak mám teďko, dostal jsem za úkol zopakovat. Milé děti, jestli na nás koukáte, tak byste neměli. Tohle to není určený vám, hraje až od 16 let. Takže jestli vám ještě tolik nebylo, tak byste to teda měli vypnout a jít se dívat třeba na gumítky nebo na něco podobného. Tohle to rozhodně není pro děti. Myslím si, že děti si tady z toho ani moc nevemou, i když teda věřím tomu, že normálně se vám, dejme tomu, strašně líbí Pán prstenů, ale tohle to není zrovna ten typ, který byste měli hrát. Je to tady samý uťaflý končetiny a takový ty věci, na které byste neměli koukat. Tak, takže děti vypnout a ne, že tady teďkon teda zůstanu sám. Jinak teďkon, když mám čas, vy se na nic neptáte a já tady musím koukat na ten, na tady ten úsek, kdy teda nakonec z toho nic moc není a Talion zase není taková mrcha, jako by je měl být, tak jste si mohli všimnout, že jsme pro vás trochu upravili template, který máme dole na obrazovce, co se týká informace o tom, kdo streamuje a o hře, tak jsme je trošku zúžili na existenční minimum, jsou v levý části, ve prostředku zůstaly klasicky měnící se loga Xbox Web, XKTV a logo hry, kterou aktuálně streamujeme, a úplně vpravo můžete vidět počet Xbox Scoutů a posledního Xbox Scouta. My jsme si dovolili vás, kteří na nás koukáte, kteří nás odebíráte, tudíž tady followery, pokud se budeme bavit v anglickém znění a tím streamovacím hantecem, tak jsme si vás dovolili nazvat Xbox Scouty. Upřímně, proč mě to napadlo? Napadlo mě to z toho důvodu, že mám strašně rád film Poslední Scout, a tak jsem si říkal, že než vám tady říkat hráči nebo sledující nebo podobný bejkárny, nebo tady na vás používat anglický slovíčka, který přece jenom jednou jsme český streamovací kanál, tak jsme tady především pro Čechy a Slováky, tak bychom teda si s vámi měli psát a nazývat vás česky. Tak prostě jsme tam dali Xbox Scouty. To samý, pokud se objeví novej follower a follower, a už zase ta angličtina, tak nějak prostě pokud se objeví nový sledující a začne si nás odebírat, tak se samozřejmě objeví taková hezká animace uprostřed streamu, toho se všimnete, až si nás někdo odebere. Zatím si asi neodebral, respektive nepřidal si nás nový sledující, anebo to mám zase rozbitý a nefunguje mi to, což vlastně i tady ten stream měl být takovej testovací, abych si to všechno vyzkoušel. Ale zatím tam vidím všechno při starým, tak uvidíme. Každopádně teď to bude načítat a pojedeme dál. Když koukám na to načítání, pokud máte verzi Xbox One X, tak tam je to načítání přece jenom rychlejší. Myslím si, že X-kom, nebo taky desítka, jeden z mých kamarádů říká Xbox One X desítka, tak X-ko přece jenom ten výkon využívá hodně ke svýmu dobru a dopuje to, kudy může, takže i to načítání je strašně rychlý a nebudete čekat tak dlouho, jako my teďkon tady. Což znám, dejme tomu teda z toho počítače, protože tam prostě je to fičák, to je během, já nevím, 15-20 vteřin, máte to naloudovaný. Respektive nahraný, že si to uděláme. Kurs angličtiny s českým překladem simultánním. Jinak pod naším streamem můžete vidět program dalších vysílání. Samozřejmě tady na kanále Twitch, tak jsme tam pro vás se naplánovali nějaký události na příští týden. Zítra se podíváme na Players Anos Battleground, neboli PUBG, jak říkáme po českým. Hra dostala už haldu updateu, dlouho jsme ji nehráli, tedy před Vánocema, tak se na ní podíváme. Buď já, nebo tady budu v kooperaci s Lukášem. Tak či tak, zítra budeme střílet a snažit se přežít. V úterý, pokud všechno půjde dobře, tak se podíváme na Forzu. Vy, co jste na nás koukali dřív, když jsme vysílali na YouTube, tak jste si možná oblíbili naše dělání potisku. Jo, ve Forze pěkně na autíčko, vlastní design, tak to oprášíme a zkusíme to, jestli vás to tady bude zajímat třeba víc v úterý. A ve středu kouknem na, co pak tady píšete pěknýho, Remis Entalis, jo, jasně, pomůžu Talianovi, no, zase mu budu pomáhat, já se na to teda vykašlu, furt jenom on, Gears Up The Battle, jo, jasně, to víte, že jo.
Jo, já jsem to nedořekl, ano, skills, počkejte, ještě tady si otevřeme skilly. Jo, to je to samé jako v základní hře pro Taliona, akorát, že Talion tam toho má, jak to říci, slušně mrtěm a tady je toho o hodně míň, teda koukám teďkon. Co to může dělat tohleto? Upgrade, available for purchase, tak se podíváme, co to dělá. Jo, aha, to nechcem zrovna tohleto. To je všechno na to světlo, že jo. Jo, to světlo má, aha, stín, jakoby štít mi to udělá. Zvláštní. A ono to koukám všechno, jakoby na ten, na to světlo. Aha, tak to zrovna jsem si říkal, že by tady mohly být nějaký větší vychytávky teda mezi náma. A jo, tady by se mohlo hodit třeba. Tak. Legacy skill, ty brdo, tady toho je. Tady toho je, to jsou de facto všechny věci, které jsou ze základní hry, že jo? Jo, jasně, to jsou věci ze základní hry, vlastně to, co měl Talion v základu, tak se to potom přenáší sem. Jo, jo, včetně sedlání zvířat a podobných věcí. Dobrý, tak to máte fajn, a proto je lepší si než si nejdřív dohrát základní hru. Tak, jdeme na to. No, ještě jsem se chtěl podívat tady na mapu, už jsem teda u toho byl, kde se to tady odehrává. Jo, jo, je to furt to samý. Jo, tady můžete vidět, tady máte zase vůdce, máte tady úkoly, tady zase máte, jo, menší výzvy, větší výzvy. Určitě se podíváme nějakýmu zmetkovi na zoubek, to každopádně, o tom nepochybujte. Jsem zvědavý, jestli se to bude odehrávat jenom tady, nebo i na potom jiném kousku mapy. Uvidíme, mohlo by to být zajímavý. Každopádně jsem se zase zakecal, vždycky ztratím niť. Ve středu máme naplánovanou asi největší událost tohohle roku. To nevím, jestli je dobrý už předbíhat. Jak nechává ty stopy, to je paráda, ty vado. Jednu z největších událostí, teda minimálně tady toho roku a pravděpodobně asi největší herní událost zimy, a to Kingdom Come Deliverance. Pokud všechno půjde jak má, tak se ve středu na hru podíváme a ukážeme si, jestli opravdu se povedla, co je na ní pěknýho, co je na ní případně špatného. Já pevně věřím, že na ní špatného nebude absolutně nic, protože přece jenom... Chudák, neubližujte mu, já mu půjdu pomoct. Vy dobytci. Chudák malej, vy jste tady na něj v přesile. To si pohnojil. Chceš si hrát? Tak pojď. Že se stydíte, zvířátko nebohý. A ti tu tlamu nabiju. I tobě, neboj se. Začínám se dost bát, že tohleto DLCčko je opravdu takový, jakoby... ne nevyužitý, ale jak to říct prostě... když jste hráli základní hru, tak určitě teď, když koukáte na ty souboje, tak vám musí být jakoby podezřelý, že vlastně ta Eltariel dělá úplně ty samé věci, které vlastně dělá Talion, jo. Ať jsou to ty dokončovací chmaty, jo, prostě ty exekuce, tak jsou de facto úplně stejný, jako má Talion, jo, i prostě to, jak jim, dejme tomu, přes tu ruku, jakoby s nima háže o tu zem a podobné věci, tak vlastně je to úplně to samý. Přijde mi, že prostě vzali Taliona, dali mu dvě jiné zbraně, přeskinovali ho a trošku mu upravili chůzi, aby nechodil, aby že ta ženská chudák nechodila, jak tady robot, a nevím teda, jestli je to úplně to, co od toho lidi budou čekat. No, no, uvidíme, no, co to ještě udělá. Každopádně času dost, ještě nikam nejdu. A určitě. Architekt, jo, a konečně někdo novej. Ten vypadá fajně. Takový Santa Claus, ty vado. Orkský Santa Claus. Tak co bude? ...26, jo. A sakra. Tak s tím nebudu, kamarád.
To bude náročný. Tak vám tu uděláme trošku vzrušo. A já koukám, že to... Jo, vždycky je můžete střelit do prdele, to je dobrý si pamatovat. A puťa. Jo, dobrý, teď to bouchlo tak, že jsem ty vodu až nahořil sám sebe. Tak, dobrý holka, jdeme na to. Sakra, to je citlivý ty vado. To je citlivý. Jinak na tohle si dávejte pozor, kdybyste to hráli ty vado. To její světlo je fakt jakoby opravdu velký záhul ty vado. Reaguje to strašně moc citlivě. Jako nezlobte se na mě, jak mám tady toho bagou na ty vado zabít. Aha, tak už ho teda nemám najednou, no teda defeat, najednou ho mám teda zase následovat. Vy v tom máte bordel ty vado, kluci, to je hrozný. Ty vado, na to jak je ty vado bagoun velký, tak teda má docela mety. Počkej na mě ty vado. Ježišmarja, překážíte ty vado chlapí. Když ho vidím, tak se docela začínám cítit špatně, ty vado, že mám taky teda nějaký to kilo navíc a... Já jsem si to předtím zase špatně, ty vado, vyložil normálně, já ho nemám zabít, ale já mu mám pomáhat. Já jsem odsas taky, ty vado, normálně dřevěný. To snad není možný. No jako to používání toho světla teda není moc košer úplně. Když to nemá ve okolí nějakýho člověka, na kterého by to hodilo auto-aim. Člověka, pardon. Goulové nejsou lidi. To se omlouvám. Když to prostě nemá někoho, na koho by se to zaměřilo, tak je to takový značně na pendrek. Ty lučišníky hádám asi nemám zabíjet. No výborný, teď jsem se ještě nakazil nějakým sajrajtem ty vado, no you are poisoned, ne, asi jsem si to nevšiml ty vado. Děkuju za radu ty vado. A už zase sprintuje ty vado, ten chlap mě rozčiluje. Uhní, aspoň nepřikážej ty vado. Nechceš mě vzít na záda třeba? Asi ne. No a? To nikdo ne... Jo, aha. Sakra, ta kamera se prostě zatím nechce točit ty vado. Strašně špatný tady to. To je velká neduha tady toho rozšíření, že to používání toho světla je úplně na piškot, ty vado. Jinak by mi teda upřímně zajímalo, jak si tady ona doplňuje teda zdraví, protože... Talion, když u někoho podržel... Bčko, tak se mu doplnilo zdraví. A vy mi začínáte pěkně líst na cemr. No, výborně, ty vado. Kdybyste na mě neflusali, tak... Jo, to víš, že jo. Na čudliku jsem docela rychlý, kamaráde, to máš docela teda smůlu. Jo, když jste u Taliona podrželi červený, respektive teda Bčko, tak jako on si doplnil zdraví, jako by z toho dotyčnýho, jo. Ale jako by jak si ho doplní teda Eltariel, to moc nevím teda. Sakra, ty mrchy mi normálně zničej den, ty vado.
co den, celý večer, ty vado, mi zničej. Jau, nech mě. Normálně oni mě rozcupujou. Teď už jsem to malém nestihl, ty vado. To jsou svině. A au, končím. Jo, teďkon vidíte, proč to není pro děti. Se mnou mlátí, ty vado, jak s pytlem brambor. Pič... Pazdrát to je, tak. Abych si ulevil nějak v rámci možností. A pak se řekne, že to je blbá růbačka. Houby je to blbá růbačka, kdyby to byla blbá růbačka, tak je tam všechny vyrůbu a mám vodní svatý pokoj. Těžký to je, nevěřili byste tomu, ty vado. A ještě k tomu se s tím světlem nějak nemůžu zžít. To světlo se mi vůbec nelíbí. No jo, všichni jsou připravení, to víš, že jo. Jo, no, je tam defend, no, já jsem tam předtím četl defeat, no, to je potom těžký. Sakra poznat vůbec, kde je kdo, ty vado, tady v té rychlosti. Si připadám jak maják, ty vado. Kdyby těma rukama svítila v obouma, ty vado, tak by mohla dělat přední lampy u auta. Tak běž zase, ty rychlíku. Jo, počkat. Tohle se hodí. Tak, sbíráním intelu se dozvíte něco o svých soupeřích a protivnících samozřejmě. Ten je Mark Target, toho znám. Kde je tu nějaký důležitý, který není vůbec označený? Tady je ten třeba. Krasavec. Jo, co se mi tady líbí, že vždycky vidíte, v čem je silný a kde jsou naopak jeho slabosti. To je vždycky výborný, můžete se označit jako cíla rovnou na něj vlítnout nebo počkat, až se tam ty blbci pobijou mezi sebou. Ono to moc nefunguje, protože za každého pobytého blbce potom přijde jiný blbec, takže bez tak, co si potom v výsledku neuděláte nakonec, tak to nemáte. Dobrý, šípy nepotřebuju. To říkám, halogenová lampa, ty vado. Co si děláte srandu, že do mě střílíte, ty vado? Teď jsem s váma. Ty blbouni. A teď já už tam jdu. Dost se vyplatí tu taky sledovat mapu, protože jako mezi náma, jelikož ta kamera není úplně user friendly, tak potom nevidíte, kde jsou, takže určitě sledovat mapu aspoň, ať máte přibližně přehled o tom, kde se ty potvory pohybujou. Všechno? Jo, dobrý. A jo, když se s tím naučíte, tak se to dá. Prej za kolik udělám poleb do Forzy. Jo, hele, já to za peníze nedělám. Já to za peníze nedělám, protože když si za to člověk veme peníze, tak je to příliš zavazující. To je příliš zavazující, jelikož tady to dělám zejména jako... Ty vole, otoč se! Jelikož tohle to dělám zejména jako zábavu ve volném čase. Ty vado, stejně to na mě flusne, ty vado. Už tam mám plý zuby normálně. S těma bazmekama. Jelikož je to pro mě zábava ve volném čase,
tak si za to peníze neberu. Ty ve... Ty šmejde, mám tě už plný zuby, ty vado. Sakra, čumím na tu mapu a stejně to nestíhám, ty vado, normálně. Zas mi zabijou. Aby ti tu prdla chtěl ustřelit, ty vado, normálně. No, hezký. A jako, na koho se mám nacucnout teďkon? To se nedá, tohle. Děcka, to se nedá, to se nedá. No, a jsem zase kaput, ty vado. Nemám rád šmouly, ty vado. Já to ani nestihnu! Tak to už si ze mě vážně děláte srandu, ty vado. Můžete mi říct, co mám s těma vagabundama dělat, ty vado? To vaše světlo je platný, vy blbouni, akorát na blízko. Na dálku je mi úplně na prd. Uteč! Nečum tu jak drát, ty vado, a uhni, uteč někam, jdi pryč, ty vado, někam. No, jak leaving mission area, teď jsem, ty vado, skoro mrtvej, ty vado, tak asi musím někam utíct, ne? To je taky vždycky tohle rady porady, ty vado, normálně. Kdyby to blbý světlo fungovalo, ty vado, taky. Já nechci ty skoky dělat. No tak si pojďte ke mně, no. No, tohle snad už ustojíme. Můžete mi říct, proč ho to nebere? Protože je to blbý a rozbitý. Tak tohle je značně nevychytaný. Tohle je značně nevychytaný. Jako feature zajímavá, ale jako teda mezi náma ten auto aim, kdyby vás nechali si jako vybrat, kam si s tím chcete svítit úplně, a nejenom v rámci levá, pravá, tak by to bylo mnohem lepší. Tohle to je takový, občas to toho rotičního chytí, občas ne, teď jsem byl hodně do 2 metry, absolutně to nefungovalo. Sakra, sakra, to je většiná škoda tady to. I won't disappoint you. Na to, že mám teda obtížnost normál, tak bych to chtěl vidět, ty vado, kdybych to měl na nějakou, nevím, na nějakou mnohem náročnější. Jo. Tady ty ajchy za ty rozšíření mám vždycky rád, ono většina lidí to nekupuje, víte co. Takže jako když potom dostanete každý ajch rare, tak je to jakoby takový, jak to říct, cítíte se líp prostě. Co si budeme povídat? To prostě... Ukažte. A jo, to by se mohlo hodit tohleto. Jako maladava za starých časů, když jsem měl haldu času, za starých časů s haldou času, tak bych udělal, bych se tě spíš zeptal, co chceš tam to udělat. A rovnou bych ti ten potisk udělal. Ale bohužel teďkon nedá se skloubit všechno dohromady a bohužel, jak se říká, nemůže člověk dělat všechno, nemůže být dobrý ve všem. Takže prostě a jednoduše, buď se po práci budu věnovat Xbox webu a hrám, anebo se budu věnovat Forze a musel být Xbox web úplně do kopru. A to s ohledem na to, že prostě přece jenom jsme tam dobrá parta, baví mě to a jsem prostě za tady to rád. I třeba za tady ty streamy. Tak prostě už jenom kvůli to... O, dráček, půjdeme na draka. Tak už jenom prostě kvůli tady tomu mám fakt Forzu jenom jako příležitostnou, jo, že dejme tomu, co si budeme povědat, ty
potisky do té Forzy by se teoreticky dali udělat za, já nevím, za pár dnů, jo, ale prostě jak člověk na to nemá tolik času, tak dělá všechno strašně dlouho. Ačka, on se někam sedne, Parchant, jeden línej. Pojď někam, Dřepkins. Teďko nevím, jestli tady morduju i ty... Teď tě trochu opálím, kamaráde. Tak, nazdar. Ještě se proletíš, žele. K nezaplacení. Sakra, sedni si ty obej do někam. Tak zkusíme oslabit natolik, aby šel k zemi. Však ty se vrátíš. Jo, a na rozdíl od asasína se nemusíte bát, že byste tady museli skákat do slámy, nebo kam to vždycky skáčou. Hlavní hrdinové v Shadow of War, těm je jedno, kam skáčou. Ty hodí šipku klidně tyva do z 50 metrový věže a jim to úplně... A to je moc daleko. To se nechytám. A upřímně toho draka bych chtěl, ty vado. Hele, Malada vážně vyhodí z práce, hele, tak já dám potom vědět a vypíšu nějaký výběrový řízení na nápady na... Tak, jo, moje oblíbený lítání s drakem. Té, vončo, prostě. Za mě asi jedna z nejlepších vychytávek, ty vado, která na tom pokračování je, a to jsou právě tady ty draci. Strašně se mi to líbí, že si ho prostě můžete usedlat, tady to s ním pokropit, jo, tady to třeba funguje, že si lítáte kam chcete, no s tím drakem. Jo, takže prostě si to tady takhle hezky obkroužíte, pokropíte je tu. Zmetky jedny líní, ty vado. Šípama na mě, to umí každý kokot, ty vado, ze šípama. Pojďte si to vyřídit. Klasicky ručně. I když teda bych měl teda mlčet, já sám jsem ho chudáka udolal. Šípama. Si upřímně nepamatuju, jak se s tím blboundem jde dolů, úplně jako. Má dobrý rádius, jako můžete s ním fučet, kam potřebujete. Evidentně mu nedochází plyn. Chtěl jsem říct, že má docela velkou propanovku. Že furt hoří. Ajaj. Rozbije se mi letadílko za chvíli. Tak, ale nechám tě bejt, chlapče, já jsem na svém místě. Ale budeme se snažit, naopak se budeme snažit, aby ten Xbox web byl ještě lepší, hele, a aby jsme ještě víc vás bavili, abyste z toho měli ještě víc, přece jenom, jak se říká, vždycky se dá dělat víc. Samozřejmě i míň, ale tak to nechceme nikdo z nás a... Myslím si, že nedělám nic proti, když slíbím, že tak do 14 dnů bychom i takhle s těma streamama spojili nějaký, dejme tomu, dárky, dejme tomu nějaký donate systém, že byste nás vy třeba mohli podpořit na druhou stranu, abyste taky vy něco dostali. Jo, aha, takhle si doplním, sakra. Jo, takhle si doplním zdraví. Já jsem zapomněl, že on Talion to vlastně ze základu taky dělal takhle. A až... Potom... Počkej, pojď sem! Jo, zastřelili, ty vado. Vidláci pitomí. Jo, a takhle se tady doplňuje zdraví. A Sosa z druhýho... Síla. Pum. Simsalabim, čup, abrakadabra, abrakus, nebo nevím, Harry Potter, nevím, jaký tam Blizzard říkával, ale neviděl jsem. Velká chyba. Ještě mám
Nedostatky ve vzdělání. Tak, kočkejte. Už tam nahoru, jo? Sakra. Jo, střílet byste po mně chtěli. Jo, pánové, tak to trefíte takhle na velký kulový. Takže každopádně do blízké budoucnosti připravíme nějaký donate, kde nás budete moct podpořit, pokud teda budete chtít samozřejmě, pokud ne, tak ne. Nic se nestane, střílet se z toho nebude. A my si pro vás připravíme nějaký věcný ceny, nějaký dárky, který spojíme vždycky se streamem, když se dejme tomu splní nějaký cíl za ten stream, tak vám něco dáme, nebo pokud to budeme chtít určitě rozdat, a ne doufat, že se náhodou ten cíl splní, tak to napojíme přímo jakoby na to téma a dejme tomu se vás zeptáme, kolik tady by se třeba dalo dát, kolik za ten stream třeba zastřelíme orků nebo sundáme a podobně. Takže určitě i my si pro vás něco připravíme. A teď už jdu nahoru, tak musíte počkat, nemůžu mačkat ty vado teďkon, Y. Ty zbraně si tam nech ještě. Tak. I watched as you slew your way to me. You are no Uruk. A pěknou ty vado tutu, pěknou tu mošničku na ty na ty šípy, já teď konci nepamatuju, jak se to jmenuje, to je touš, nebo Ježišmarja, se tady strapním zase ty vado ještě dneska. Se ukáže jako úplný nevzdělaný trotl. No prostě pouzdro na šípy má moc hezký, tak. Jsi ošklivej. Ty vado, nemáte tady těch draků nějak moc, ty vado, náhodou. Jo, tak tohle bude tady náročný, ty vado. Tohle bude náročný. Ono bez toho zpomaleního ty draky trefovat je docela náročný. Jo, takhle, ty parchan. Počkej! Počkej! No, hezký, ty vado. Tak jsem to zakřik, beru zpátky. Nemůžete skákat odevšať, protože když to zvojtíte a skočíte fakt moc, tak si úplně necháte vyplácat celý zdraví. Takže teoreticky můžete skočit z čehokoliv, prakticky riskujete, že vám pak nezbyde už moc zdraví. A já jsem zvědavý, kde ho teďkon vemu, protože tady nikoho navíc už nevidím teďkon teda, když to řeknu hodně na férovku. Sakra. Teď mi jsou na prd šípy, co nějaký šípy, bych potřeboval dělo, ty vado, na ně aspoň. Jinak... Koups. To je ončo, ty vado. Kouk jsem do chatu a už jsem zase kaput, jak... Zdravím dechovku. Našeho pravidelného návštěvníka. Přišel si právě včas, mě tu teď rožněj draci. No tak, vlez tam pryč. A já marně hledám místo, odkud bych si je podal. Bestie chlupatý. No chlupatý, když tady to chlupatý moc teda není, ale... No tak... Ježíši, já ho můžu osedlat a mě dojdou šípy. No to mě... To mě potrestej, ty vado. Rychle ti pro ty šípy. Kde je ten drak? Kde? Rychle. Já chci můj letecký prostředek. Ha, kluci, teď to rozjedem. Tak co? Seš chlapečku asbestovej nebo nejseš? Oni asbestoví nebudou, já taky ne. Jo, přímá bitka. Hele. Tak sorry, tebe už nepotřebuji. Jo, můžete ho takhle v letu zabít a pak si přesedlat na jinýho. Cvak. To je ideální, jak se jich zbavit.
To stačilo jako dva, jo. Byli tam tři náhodou? Jo, touhle, co to bylo na ty šípy. Já prej touš, ty vado. A to je jedno, o to taky bylo, že jo. Skoro jsem se trefil. Málem. Výborně, skill point zase, tak si něco se vylepšíme. Proč mám takový pocit, že to rozšíření bude docela krátký a kdybych tady byl, dejme tomu do 10, tak ho určitě dohraju. To se mi určitě jenom zdá. Jo, tady jinak máte napsáno všechno, co je. Jo, kdo je kdo. Takový ty věci prostě informativní, jo. V rámci misí vždycky i v rámci zvířátek, abyste věděli, s kým bojujete, nebo co potkáváte. Všechny informace, které potřebujete vědět, ale to už je i v základní hře, takže to tady není nic nového, že by to bylo tady. No když vidím, kolik se tady toho dá vyskillovat, tak opravdu asi toho bude. Co pak zvětšuje detonace? Jo, tak to potřebujeme tohleto, to potřebujeme. To se bude hodit. Jinak pokud jste přišli díl a rychle se nejste schopni zorientovat, co teďkon hrajeme, tak hrajeme Blade of Galadriel, což je první příběhový rozšíření pro hru Middle-earth Shadow of War. Tak, to si dneska ukazujeme, to dneska hrajeme a já marně hledám, kde je moje další destinace, kterou nevidím, jsem slep jak patrona, tady. Nicméně to je příběhovka, to bychom mohli nechat, co kdybychom se podívali třeba tady na ty vedlejší úkoly. Defeat, helejte, tak toho musíme sundat, to bude zajímavý, jdeme po něm. A taky děláme něco jiného, než jenom tady příběhovku. Jo, teď jsem třeba skočil pěkně a nějak to s ním moc teda nehejblo. Chtěl by to nějaký dopravní prostředek, klec nějakou, ze který bychom si mohli něco půjčit. A něco si osedlat. Yeah. Kluci, já vás trochu opeču. Jak to? Teď jde vždycky... Jo, tak takhle. Tak. Výborně. Tak, a to jak sbíráte ty... já tomu říkám... medailonky. Tak, ty si můžete tady přidávat k těm různým vašim věcem nebo předmětům, zbraním, zbroji, výzbroji a můžete si je vylepšovat, jo. Máte je takhle vždycky znázorněný, kolik jich máte, když si to podržíte, tak si je můžete jakoby dát dohromady, že si je spojíte, máte jich víc, v základní hře je těch barev víc, myslím, že jich tam 5 nebo 6 těch barev a takhle vlastně si je taky jakoby skillujete, jo, ty... amulety, nicméně tady vidíte, tady je to osekaný a vlastně tu máte jenom jednu barvu, žlutou. Nevadí, my si vystačíme i s tím, každopádně tam teda přidám, co mám, cvák a zbytek nechám, protože potom to člověku chybí, když to nemá. A když se můžete podívat na inventář, to je vlastně jediný, který máte, jo, no, v tom inventáři. Tady to není jakoby takový to RPGčko, že tam máte napichovaný inventář, jo, nevíte co s tím, dejme tomu, jako když jsme tady spolu hráli Monster Hunter World, tak tam jste mohli vidět, že mi inventář úplně překypoval houbama, věcma, lahvičkama, vším možným. To se tady nekoná. Na to tady nehrajeme, tady prostě máte v inventáři jenom takovýhle jednoduchý způsob. Není tohleto vyloženě RPGčko, který by si hrálo na takovýhle ty možnosti. Tohle je prostě, jak už bylo řečeno, akční a o to tady jde. Si myslím, že bychom si mohli osedlat tohleto, když se mi povede toho pitomu z toho sundat. Tak. Teďkon uhnem. Toho oslabíme. Skočíme na něj. A máme dopravní prostředek. Máme dopravní prostředek do našeho cíle cesty. Já teda teďko nevím, jestli teda běžím dobře, myslím si, že jo. Samozřejmě můžeme sem tam někoho trošku... Já, můžete někoho taky pěkně také zamordovat, zakousnout. Tím, když někoho takhle pěkně necháte sežrat, tak si tím ten váš... Ježišmarja, tak si tím to vaše měný stvoření doplňuje zdraví. Což je taky dobrý vědět, to se vám taky hodí. Ale to jsou věci, které prostě znáte ze základní hry, pokud jste ji hráli. Jo, to tady teď jenom vyprávím spíš pro ty, kteří tu hru primárně neznají. A kdo pak to tam je? Co tam vyvádíte, kluci?
Jo, on si zavalá posily. To není dobrý. Jestli chcete hrát? Fajn, můžeme si hrát. Je, mýho milouše ne. Nehoř, nehoř. Promiň, že jsem tě osmach. Kde je ten zmetek? Ha! Dostřílel si chlapečku. Tak, já beru všechno, mě to úplně jedno. Všechno, co mi přijde pod ruku, tady pokropím. A chtěl sežrát, já jsem ho místo toho sekl znova. Jo, ty na nás budeš plivat, jo. To si pokadil teda, ty hňupé jeden. Ošklivej, nedej se! Nedej se! Zmlať je, zbíj je, muč je, jasné, jasné, naslá místa. Něco jsem se zase nechal uníst, to patří někam jinam. Já vlastně ty šípy nemám. Jaj, Kristýne. Sakra, oni vydrží normálně jak psy, ty vado, to není možný. Jo. Odešel mi dopravní prostředek. Jenom tak lehce. Když jsme u toho. Jo, tak tady tyto světlo zajímá, jak akcie na čínský burze. Dobře, no. Tak to zase vememe po staru, no. Tak pojď. Jako ne, že bych proti vám něco měl kucí, ale... Jo, to jsou ty velký, to nejsou ty malý potvory, aha. Jsem rád, že to opravdu na někoho absolutně nepůsobí. Výborný. No, tak já to vím, no, že jsem nakažený. No, tak co mám dělat? Pojď sem. Sorry, ale... Musím se uzdravit. Pum. Naschle. Což mě připomíná, že jsme měli někam jít. A s váma se tu asi rozčilovat nebude, je to úplně zbytečný. Kam to máme? 690 stop. Pff, to je daleko. A vy na mě přestanete plivat. Nemám čas se tu s váma crcat. Tak. No. Dobrý, jo. Tak jsem to předtím přehlíd, že se můžu taky uzdravovat takhle. Stává se. I v těch lepších rodinách. Jo. Tak tohle bych mohl taky si osedlát, ale upřímně nevím, jestli se mi do toho chce teda. Tohle totiž bude víc náročný. Ups. Neblbni. Jo. Já jsem říkal, že to bude víc náročný. Dobře, no, tak já uhnu. Tady toho musíte pokud možno oslabit na achilovce, jo? Abyste si ho mohli osedlat potom. Ale je dobrý, že přišli tady ty vagabundi, kterými teoreticky můžou dostat a pomoct. Jo. To je dobrý, no, že jsem si vzal ty šípy někde. Víte, proč mám gamer tak chaos.cz? Protože když něco hraju, tak je to naprostý chaos, neřízený, úplný, ale... Jo, jej, oni mi ho oslabili. Kluci, kluci, rychle, to je moje, tohleto, to je moje. Tak, he. Teď zažijete něco, co jste ještě neviděli. Vy hňupí. Vy hňupí, do estanto. Počkej, zab ho. Tak. Víš, jo, odhrábně, to je správný.
teoreticky všechno, co se dá nějak osedlat nebo nějak se toho zmocnit, tak vám může dělat společníka. I tady ten pěkný obřík. A je kapitán, ty vole, to mám hrozně. Zrovna za tebou jsem nešel teda. To jsou ráč, fakt ne. No se obávám, že mi můj obr na moc nebude teďkon. Já bych ho teda sice mohl nechat, ať si tady dělá co chce a hraje si teda po svým, ale... Asi bych si moc nepomohl a koukám, že chudák bude zdravý tak rychle dolů, že... No nic, necháme ho bejt chudáka, ať se probíjí sám. Ty kokos, jak mu ji natankoval. Já furt nemám ty blbý šípy. Já trefit bys mě chtěl. Taky se ti to povedlo, ty parchante, já potřebuji ty šípy, ty vano, někde vzít. Mapa, kde jsou šípy? Teda tu, že jo, tamhle jsou šípy. Měl bych je mít někde ve svý tý, ve svý vzdálenosti, kde jsou? Ono zmordoval, jo. Hej, to je týpek, ty vado, úplně. Ten se mi líbí. Ten se mi líbí, panečku. Tak tady jste teď viděli živou ukázku toho, proč je dobrý mít občas sebou takový toho velkého vagabunda. Přesně na tohleto. Poslouchej, chlape, ty seš dobrý, ty vado, normálně. Ty seš dobrý. Já bych mu rád chudákovi doplnil to zdraví, ale... Já si... Co je? Jsem se tu zasekl na tom palouku, jo. No proto. A já si fakt nepamatuju, jak se to... dělalo. No, jste mi ho zase rozbili. Co se nedělá, vy parchanti líní. Aho, ještě kulový vydržíte. Copak, návštěva jde, jo. Jo, tohle to funguje pěkně. Tady to oblbování, to je fajný. To používejte. To se vždycky hodí, tohleto. A měl hlavu, už nemá hlavu. No dobrý, tak už si přestane hrát na Harryho Pottera, jdem se podívat tam, kam jsme původně měli na to namířeno. A musí se nechat, že to vypadá hezky. I na tom původním Xboxu to vypadá moc pěkně. Start. Joj, Maria, tak tohle se asi budu muset zabít sám. Ten se mi nelíbí. Let me tell you about the machine. It does not stop. It does not slow. And it does not abide men. Já se chci o tobě něco dozvědět. Aha, musím počkat až do keca. Tak co pak? Síly. V čem jsi slabý? Na šípy. Dobře. Nohohoho. Já ho tu nechám. Ať se tu s nima mrcasí von, sám.
Osedlám dalšího, taky ho označím. Jo, takhle to můžete označovat, aby se s ním de facto prali oni místo vás. Ty kokos! Proč mi to jednou funguje 10x, ne ty vada, aby to bouchlo? Co pak, ubližujete mu aspoň? Ne jo, On se tam pitomec nechal nalákat do toho. Jo, ty killstrikey sice můžete dělat, ale úplně nevím, jestli je vám to k něčemu úplně dobrý. Minimálně ho aspoň oslabíte. Jo, šípy zase došly. To není dobrý. Šípy, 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 někde jsem je to viděl. Děkuji. Sakra, kdybyste aspoň uhnuli vždycky a nestáli mi v cestě. Jo, to víš, já jsem tady všude úplně, kamaráde. Utíkej, stará Blaškova. Tak co, kluci? Jste ohni vzdurný? Vzdurný, ty vado, vzdurný spíš. Tak co, kamaráde, jak se ti to líbí? Tebe prej na ty šípy moc neužije. No, že by mu to nějak hodně ubíralo, teda to se říct nedá, ale... Jo, do huby ho docela aspoň. Hoříš. Jo, těsně vedle. Ještě, že vám to ty tlačítka ukazuje, teda rodicky normálně. Mám teda občas pocit, že by ta kamera mohla být teda trochu dál. A jsem si to teď spletl, druhý tlačítko jsem chtěl. Tak tím ho teda dojímám evidentně, teda tady tím kouzlem. Je člověk zvyklý vždycky mačkat jedno jenom. To s ním ani nehne, ty vado. Ukaž hlavu. Neschovávej se. Jo, hezký. A zase ti můžu tak akorát nadávat. Šípy, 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 kde jsou šípy? Nevidím. Potřebuju šípy. Jasně, až nahoře, to je úplně nejlepší. Dejte mi, jo, aha, tady jsou. Jsem se lekl. Že byste mi je mohli dát ještě víc příště. Ano, to je slow motion, panečku, jak kdyby to režíroval Bay, ty vado, tu hru. Kam jdeš? Já jsem tady, ty. Zbobludo. Jo takhle, pane vychcenej, a zavolal si posily. Dobře, Kati, ty posily trošku rozložím hnedka. Tak ne no. Asi úplně ne. Co se nedělá, on je strašně rychlej. Tak. A můžu si jít po svém zase. Zase nemám šípy. Jo, ale oni už tu asi žádný nejsou. To je nejhorší. Co já s ním teďkon? Nejsem si jistý, že bych tu nějaký šípy viděl. No. No tak postaru, no. Jo. No. Řekněme, že ho to nedojímá teda moc to světlo. Ty jsi tady vzal zase kde, ty vado? Když je mu furt chodí nový a nový, ty vado. A mě došli šípy, ale opravdu už.
sakravi. Zmetci, co s tebou? Tohle se pro mě nevyvíjí dvakrát dobře, teda mezi náma. Zkusím zdrhnout a budu doufat, že tu někde najdu něco zajímavého. A evidentně to nefunguje. Člověk by si neměl vyplácat veškeré šípy. No jo, já už jdu zase zpátky. Ježíš, že se nabuzerujete, ty vado. Tak taktika ne, nemůžu být vždycky na jednom místě jenom. Počkej, tam je ten nebroken. Ne, nemlet se mnou, já chtěl tamhle, ne sem. Tak na něj vlésne. Ježkovi vůči, ta je blbá. No, to je sice hezký, úplně nádherný, ale... není to vůbec to, co já jsem chtěl. Dám království za šíp, ty vado. No tak do něj... teď mačkám dominate. Ježiši bože. To se nedá, jak máte nový cílů vedle sebe, tak se to prostě nedá. No tak tam vyskoč. Tak. Tak přijďte někdo, no. Asi počkám. Jo, ty zdrháš, jo. Tak to si neměl dělat, chlapče. Se mnou se z boje neutíká. Pojď za mnou, ty, obludo. No, proto, konečně, ty vado. Už jsem myslel, že se to nedožiju, ty vado. No, tak je, nechat se tu pobijou. Ježiši Maria, jdi někam. Třeba na druhou stranu. Běž, uteč. Jo, dobrý, o ty je postaráno a my se tu můžeme zase crcmat ze sebou. Tak pojď, bohuši. Jestli slyšíte drobné mačkání, tak tady právě likviduju svůj krásný herní ovladač. Abych tu bestii zabil. Už. No konečně, ty vado. Xbox scouti dole znamenají, už jsem to dneska říkal, evidentně tu nebyli všichni, tak to ještě dneska připomenu. Upravili jsme template a napravo dole teďkon, dřív tam byly informace o tom, kdo streamuje a podobně, to jsme všechno teďkon vsunuli do levý strany, protože to bohatě stačí a teďkon se na pravý straně usídlili tedy Xbox Scouti a tak si dovolíme nazývat vás, který nás sledujete a který teda bereme za naše fanoušky.
Jelikož tam většina má sledující followery nebo podobné věci, tak jsme chtěli být trošku odlišní, aby jsme přece byli jenom světoví, znáte to. A dali jsme vám teda označení teda scouti. Nehledě na to, že mám strašně moc rád film Poslední scout, a tak prostě nějak mi to přišlo dobrý, že bychom teda všichni mohli být tady scouti, respektive vy teda. Pokud by vám to nějak vadilo, nebo by to bylo nějak proti vašemu přesvědčení, že jste třeba byli pionýři a ne scouti, tak samozřejmě to můžeme upravit. Nicméně vždycky tam teď dole uvidíte, kolik vás celkem je, de facto teda followerů, pokud se teda budeme bavit tou hantýrkou streamovací, a vedle teda, kdo poslední se stal naším sledujícím, neboli teda Xbox Scoutem. Každý novej, kdo se přidá k našim sledujícím, tak vždycky bude ohlášený a uvítaný takovou hezkou grafikou, která je vidět uprostřed, ale jelikož si nikdo nás nepřidal z největší pravděpodobností, tak tam nic vidět není. Tak. To je na připomínku. Ale určitě jsem to dneska už říkal. Ale jak se říká, opakování je matka moudrosti. Tak pojď. Ježíš, dej mě pokoj, teď jsem se tady ty vado crcmal jakou dobu s jedním a budu se tu teďko crcmat s tebou, jo. To si teda uhod. Jen se tam popíte. Jo, já bez tak nemám šípy a bez nich by to bylo na dlouho. Tak, splníme ten ještě poslední příběhový, který tam je. Jinak je výhoda, že můžete s tím líst opravdu úplně po všem, ty vado, jako byste hráli sami. Tady ty potvory vylezou fakt úplně všude. Tak, chceme to sem. Tak, dáme si tam viewpoint a pádíme. Kluci, uhněte, překážíte v cestě. Nezastavujeme, máme zpoždění. No tak. Jo, intruder, to si pište, že jo? Já tu dlouho nebudu. Hele, nic se neděje. Možná sám to říkal hnedka na začátku. To já toho vždycky na začátku nakecám strašně moc. A nebo si přišel trošku díl a už to nebylo úplně aktuálně tématem. Každopádně rád jsem to zopakoval, určitě to zopakujeme ještě během dalších dnů, protože přece jenom, jak píšeš, je to originální. Ne každý to úplně používá, většina tam prostě má sledující nebo followery, takže určitě to ještě zopakujeme, protože se budou lidi ptát, proč jsou zrovna skauti. A říkám, kdyby to náhodou nějak, tady machám úplně na prázdno teďkon, kdyby to nějak extra někomu když tak vadilo, tak to můžeme časem přepsat, samozřejmě nic se neděje. Já se obávám, že biju i ty chudáky, který mi teda pomáhají, no samozřejmě, Ježíši Maria. Já se kam každýho, já jsem jak smrt, ty vado, beru všechno. Všechno a všechny, nic mi není svaté ani cizí. Hele, už ti nebudu potřebovat, jdi si po svém. Já můžu tam nechat jít, nebo ho prostě zabít. Já když nemusím, tak ho nechám bejt a si myslím, že mám užito ze zabíjení příšer až z Monster Hunter, takže tady ty chudáky nechám bejt. Co pak, kluci, co jste tady dělali, koho jste potkali? Co vám to nalhali? Má matka jen jednu dceru má a to jsem já. Tím se trošku vracíme do vánočního času. Venku to sice moc teda nevypadá. Co si budeme povídat, zima možná trochu je, ale že by tam bylo bílo venku. To moc ne. A. Jo, tak tenhle frajer je teda stylovej. Tohle je pořádný Spiderman. Ne to. Ne ta pápěrka od Marvela. Zase mám jít za někým. Tady ten aspoň má moje tempo. Aha, nemá. Dobře. Já už jdu.
basic ore for their machines. But my mistress rests below their feet. Vy půjdete. Bring an end to their incessant digging. Tak kluci, helejte. Věc se má takhle, vy tu překážíte. A já na vás nemám celou noc. Copak, nevidíš, viď? Já teď upřímně přemýšlím, jak se dají zabít pomocí pavouku? Shoot spider nest? Jo, aha! No jo. A to asi nebylo pavoučí hnízdo. Jo, bylo! Aha, takhle! Tak to je easy. Trefím pavouka a bude vymalováno. Tak, kluci, nástup. No, výborně. Tak se mi to líbí. Další. To je fajn, tady každý udělá špinavou vou práci, to za vás. Stačí jít a máte to na pohodu úplně. No, nechtěl bych takový bez ty jadomu teda. Pavoučky ne teda. Jinak když nemůžete poznat co je co, tak si jednoduše pomůžete, jo. Levej bumper. A už vidíte, kde jsou ty věci, které vás zajímají. Tak. Tak kluci, nástup. Ty moc nekoukej, tak jdeš. Hehehe. Kde jsou to ještě nějaký hnízdečka pěkný? Támhle. Támhle a támhle. Vedle. Tak. Jo, oni jdou za mnou, kluci, já. Kdo to je? Zigor, nebo Zugor, Zigor. Zigor the Deep Delver. Má na hubě tu, ne? To je ta pást na medvědy, kterou měl Jigsaw v hře o přežití. To je přesně ončo. Vy jste tu tři, jo? No tak to mám hezký vyhlídky. Sorry, no. To víš, chlapečku. Není čas se tady s váma crcat. Plum. Tak. Oni ty finishy jsou úplně stejný, jako má Talion, ty vado. Sakra, to nemám rád, když někdo používá. Ady ty fígly na mě. Jo, to víš, že jo, dej mi to do hlavičku. Čekejte. Čekejte, no, na mě si nepřijdete. Tak já zase, že bych si vzal tady dovolenou třeba teďkon. Střílet se mu zachtělo. Počkejte, kluci, neblbněte, co to tady vyvádíte zase? Já jsem zase nakažený, ty vado. Respektive otrávený. Ne, nakažený. Nech ho bejt, chudáka. Jo, to víte, že jděte po něm. Sežerte ho. Engaged, kde jsi ty? Roubíři. Počkej, toho jsem nechtěl zabít. Chlapečku, mám tě dost. A asi končím. Ne, poslední příležitost na záchranu. Jo, kamaráde, pavoukům nevěř. Teď
Chtělo by to někde zase natankovat život, jak to dělala? Jo, děkuju. Chceš si hrát? Fajn. Víš jo, ještě mu tu tlamu nabíj. A ty seš můj chlapče. A nebo nejseš, no. On mi nikoho nenechal, to se nedělá. Co to je? Jo, to je hlava, aha. Tak neztrácet hlavu, no. To je důležitý. A tohle rozšíření je dobrý, že jste tu vlastně jakoby pořád ten pomocník, jo? Že se to netočí přímo kolem vás, nejste teď najednou hlavní hrdina, ale když plníte nějaký mise, tak furt jste jakoby ten druhej, jste tu jakoby někomu kruce, jo. I když teda by asi ty dotyční měli být kruce vám, tak teď teda nemám ten pocit úplně, že bych jako já tu byl ten pomocník. Spíš fakt si myslím teď, že jsem tu byl úplně do počtu. A já aspoň jsem pomohl trochu. Tak, jinak vidíte, že si tady sbíráte i lepší výzbroje, takový to, tak k tomu inventáři, jak jsem říkal, že toho tam zase není tolik, tak přece jenom něco málo tu je. Se pojďme, jestli jsem nesebral ještě něco, co je tady. Ano, taky nová dýka, pak tu máte i nějaký upgrady těch věcí, jo, pokud máte starší, ale furt je to takový, takový hodně v omezený míře, jo, není to žádná velká hitparáda, takže asi tak. Každopádně tady vždycky vidíte, jakoby, co vám to přidá, jo? Že tam máte, dejme tomu, nějaké navýšení na ty Milbeast a podobné věci, jo? Takže určitě se občas do toho inventáře podívejte. A jinak tady předtím jsme to zakecali, tak jste si to asi nevšimli, ale to jdete stejně jako v základní hře, jo? Vždycky, když si vezmete nějakou novou věc, tak se vám to promítne i do toho vzhledu. To jen tak, abyste věděli. Tak, když jsem sam, což jsem si tam dával, tu dýku. Sakryš. No, teď už ji mám. Taky vždycky radíte. Co je tohleto zase? Jo, novej kámoš. Jasně, děkuju. Unlock skills, určitě si něco ještě hezkýho otevřeme. Jo, jinak ty další se vám otevřou podle toho, jak splníte některé věci, jo. Takže ty budou až v pozdější době. Každopádně je vidět, že to tak není teda na tu hoďku dvě, jak jsem původně myslel, ale asi to bude opravdu na díl. Tak aspoň něco, když tak z toho. Tohle to si tam dáme. Jinak tady si jak vždycky můžete mít jedno nebo druhý, nemůžete mít v obě, to kdybyste náhodou nevěděli, o co go. No, já se podívám, kam to mám, ale myslím si, že tam tak pomalu dojdu. A... Očkejte, když jsem tady u toho, já se tu podívám na zoubek tady tomu, ještě pobijem tohodle joudu a dneska to pomalu, dneska se pak pomalu rozloučíme. Přece jenom uvidíme se zase zítra s novým dnem, s novým týdnem, s novou nadějí, že bude něco pěkného a s novým elánem samozřejmě. Tak ukaž. Aspoň, že ty orkové se tady obměňujou, nejsou tu furt ty samý ksichty dokola, jako byly v Shadow of Mordor. Tam byly asi 3 nebo 4 ty ksichty a měli jste je furt dokola. Tady přece jenom už jich je namodelovaných víc. A to se hodí. Ukaž identitu, až dokecáš. Nicméně keci mají stejně blbý, jako měli předtím. Čeho ty se bojíš? Světla. No, tak to je hezký. Světla a... Execution. To je taky hezký, no. To je hezký, no, že musíte mít všichni ty vado ty blbý šípy. To jsem fakt happy. Že bych je tu vosekal hnedka takhle? Jo, oni čeče na něj fungujou ty execution chvaty. No jo, no, tak to na něj nefunguje, no, jak jsem to zkusil aspoň.
Kluci, ne, že bych se s váma nechtěl kama rádit, ale... Na to zapomeň, chlapečku. Oživ se, holka. Máš na to. Má na to. Jo, vy nejste moc přesný, pánové, teda. A vás mám tak akorát plný zuby. Jo, tak beru zpátky. Něco tady novýho je. Jo, ty by si mě chtěl dostat, vej ty. Lumpe. Tak to si nech zajít chuť. No tak ho už dobíjí. Jo, a končíš ty zmetku. Jo, když chytíte to správný tempo, tak to panečku běží jak nabydlený blesk. Chyt svůj rytmus kupředu, cíl už máme v dohledu. Tak, použijeme slovo jamajských bobistů a to mě připomíná, že v televizi běží zimní olympoška, kterou bychom si taky mohli nějakým způsobem, dejme tomu, připomenout, že bychom nějaký večír vytáhli, dejme tomu, NHL a dali si takovej nějaký přáteláček, dejme tomu, s někým z vás, proč ne, taky by to nebylo špatný. Minulý týden jsme tady smažili i Steep, kde je samozřejmě olympijské rozšíření. Škoda, že těch her není ještě trochu víc, kde by se dalo takhle vyblbnout na olympiádě. Třeba někdy ještě nějakou udělaj. Bohužel letos opravdu jediný, kdo má nějakou aspoň drobnou licenci na tu olympošku, tak je bohužel jenom Steep, no. Nebo bohužel, tak aspoň teda něco, že jo, ale určitě by bylo lepší, kdyby ještě nějaký hry tam byly, ale tak co naděláte, nemůžeme mít všechno. A tohle to bylo rychlý to bylo a. Já bych se snad ještě i někam podíval. Tohle to bylo takový, že jsem to prolít jak trus potrubím. Tak se ještě juknem semhle. Exterminátor, prej. Pce. To jsou vychvalovační keci, já budem exterminátora. Jo, zase nový skilly, to jsem byl až tak dobrý, jo. Vy jste mě přáli. No jo, když já tady já už jako nic. Jo, teď já nemám purchase, já jsem držka, ty vado. Jsem úplně zapomněl, že já musím nejdřív tady odemknout, pak tady mektám, že se tady otevřou postupně. Já jsem taky tupej. Ach jo. Téhle to prokletí, to je ono. Každý den v ruce jiná hra. Pak je z toho člověk zmatený jak lesní včela. Sorry no, tak jako... Překážel jsi tu no. Tak pojď exterminátore, tak si dám ještě exterminátora, což mě připomíná takový zajímavý film z 90. Exterminátor, neviděli jste? Filmy jsme dneska ještě moc tam neprobírali. Nevím tady, jestli se to úplně hodí tady k tomu tématu, ale... To bylo jako z té utopistické budoucnosti tenkrát teda, jak tam byli ty robotický profesoři. Zajímavý Bčko. Na tu dobu moc pěkný, na to, že jsem na něj koukal, ještě nebyla, nevím, asi 10 nebo 12 let. Tak čeho se bojíš? Exekucí a mražení. To nevím. Prsty kapitána Eagla z tebe asi neudělám, ale s těma exekucema bych ti mohl vyjít vstříc, kamaráde. Kluci, co vy to tady na mě zase vymýšlíte? Ajajajajajajaj, jak si to člověk nehlídá, tak je za chvilku kaput, ani neví jak. Pom.
No tak, tam k němu vlez. Tak a teď si to, kamaráde, tady užijeme my dva spolu. Tě trochu na porcu, pojď. A pavoučci jdou. Jaha, to nejsou mý kámoši. Tak to nic, to bude zase zajímavý. Počkej, já se hnedka vrátím, nikam nechoď. Tak. Jo, chlapečku, ty máš kouzla, já mám sílu. A velký odhodlání. Však mě podkop, ty háde jeden. On se nevzdá, ty vado. A je po něm. Jo, jak vidíte, není to zase tak těžká hra, když přijdete, nebo respektive když přijdete na chuť těm, na chuť té herní mechanice a chytíte to do ruky, tak už to potom běží jak med. A když už jsem to nějaký pátek nehrál, tak stačilo zhruba hoďku a už to odsejpalo jak nezjednaný. Než si člověk vzpomene, jak se všechno zase ovládá, co všechno to nabízí, tak hezký to je. To frcu ideální, nějaká kačka by z toho byla. Tak zase další vychytávky navíc. Ukažte. Bude něco na sebe pěknýho. A jo, proč ne? 30, výborně, už mám všechno modrý. Jsem hezky zelený, panečku. Sladěný. I když to černý bylo teda hezčí, teda to si musíme zase na rovinku říct, to bylo hezčí. A když je tohle to účinnější, tak co má člověk dělat, že jo? Si nemůže vybírat, jestli bude hezky, když potřebuje vyniknout. Tak. No. Jo, počkat, ještě novinka. Si pište, že to chci. A ty starý se myslím dali rozbít na... Na. Nedaj? A myslím, že se dali ty starý rozbít na tu... Jak tady byla ta, taková ta, ona tady byla přímo jakoby herní měna, ale mohli jste si za to pořizovat další věci. Tak asi jindy. A nebo to tady v tom rozšíření není potřeba. Ty už jsem viděl, nemusíte mi to ukazovat dvakrát. Tak. Tak ještě teda si dáme jeden upgrade, ne? Už nebude nic. Skill nějaký ještě? Ne? Dobře, no, tak. A se radši stejně podívám. No, tak nebudu tentokrát nic vylepšovat. Tak. Já si myslím, že tady to dneska ukončíme. Já si vlezu někam vejš, ať mě nikdo nezabije mezi tím, co se tady s váma budu loučit. Dneska to teda bude pomalinku všechno, jenom pro pořádek a pro rekapitulaci ukázali jsme si Blade of Galadriel, první příběhový rozšíření pro Middle Earth Shadow of War. Vyšlo tady ten týden. Vy, co jste si hru koupili v Season Passu a nebo v té nejvyšší edici, tak jste to rozšíření dostali zdarma, stejně jako já. Vy, co si ho chcete koupit, tak si ho můžete samozřejmě zakoupit v obchodě Xbox Store. Dělá to nějakých, přesně teďko nevím, ale když chvilinku vydržíte, tak vám to samozřejmě povím, protože se tady okamžitě podívám. To je to krásný, když streamujete přes featurey v počítači, tak se můžete i rovnou podívat. Tady na to koukám, samotný to rozšíření vás vyjde na 419 korun s Maltrecht, není to zrovna málo, ale jak to vypadá, nebude to úplně na nejkratší dobu. Tady když tak máte v chatu odkaz, kdyby náhodou někdo toužil potom si to přímo koupit. Tohle je to samotné rozšíření, kdybyste chtěli, dejme tomu sezóňák, tak tady se to jmenuje jako Season Pass, pardon, omlouvám se za klamnou informaci, jmenuje se to tu jako Expansion Pass a za ten dáte 1000. Máte v tom vlastně úplně všechno, jsou v tom i ty kmeny, jak jsme se tu bavili, i ty si můžete koupit samostatně.
Ono mezi náma je v tom pěkný bordel a když na to koukám, tak vlastně to tady má Warner Bros. Dost rozsekaný, takže de facto si za všechno chtějí, si za všechno nechají zaplatit. Slaughter Tribe tady koukám, že 419, stejně tak Outlaw Tribe, stejně tak tady to rozšíření, takže to se vám opravdu vyplatí vzít ten Expansion Pass, který dělá, nebo pass, ne pass, ty vado. Kristovo ráno už jsem taky vyjetej. Koupit Expansion Pass, který dělá 1100 a máte v tom úplně všechno. To je tady hnedka druhý a ten se vyplatí teda rozhodně víc, než to kupovat samostatně, pokud už teda máte zájmy i o to druhý příběhový rozšíření, který vyjde za pár měsíců a bude se točit kolem toho snědého chlapce, kterýho si teďkon absolutně nepamatuju, jak se jmenuje, ale to je jedno. Jo, Baranor, jasně, už vím, kapitán Baranor, to je ono. A rozšíření se bude jmenovat The Desolation of Mordor, takže to přijde potom později. Každopádně já vám teda dneska děkuju, že jste se koukali, jsem rád, že jste s námi strávili nedělní večer. Mějte se moc pěkně, zítra teda zase podle plánu tady v 7 hodin, kdo se chce dívat, budu nebo budeme, to ještě uvidíme, hrát Players Unknown Battleground, jak to teďkon vypadá, jak to teďkon funguje, co to dělá, co to nedělá. Vám teda moc díky, pěkný večer a zítra čau.